Strana 3, cvičení 3, přečteme si zadání, řekněte a napište, které číslo je na obrázku znázorněno. Něco podobného už jsme na této stránce dělali ve cvičení 1 a tohle je trochu náročnější. Takže podíváme se na úlohu A. Vidím tady 3 desetitisíce, což je 30 tisíc. Vidím zde 1, 2, 3, 4 tisíce, 4 tisíce, ale je tady i 1, stovka a 10, 20, 30, tři desítky. Takže co je zde znázorněno? To jsou tisíce, 34 tisíc a tady 130 a jednotka tady není. Takže 34 tisíc, 130. Tak, B, chviličku počkám. A vy si to udělejte, vypínat video, nebudeme, potom budeme pokračovat tím dalším. Takže sami zkuste B. Tak, kolik? 12 300 40. Tak a tady zase společně nejdříve. Takže desetisí dva, 20 000, 1001, stovky 3, desítky 2 a je tady jsou tady ještě čtyři jednotky. Takže dáme dohromady 21 324. No a vy se podívejte na to poslední. A já jsem vám tady trošku pomohl. Takže jsem vám tady naznačil, že chybí, nejsou tady stovky, takže pozor. 41 000, žádná stovka, 32. Takže 41 032. A pro jistotu se podíváme ještě na výsledek, na řešení. Ano, řešení odpovídá. Tak fajn, takže zase jsme se zdokonalili ve znázorňování takto velkých čísel pomocí e, tady e, bankovek a nějakých cihliček.